Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u nové série ZDAX, kde si ukážeme různé free-to-play hry. I thought that I'd been hurt before, but no one's ever left me quite. Takže nazdravíme, jmenuji Jacob a já vás vítám u mého nového videjka. A tentokrát je to video série ZDAX a bude to video ze hry World of Tanks. Je to free-to-play hra, kterou můžete najít na oficiálních stránkách Wargaming. Ukážu vám, kde si to stáhnout, takže uvidíme se při stahování. Takže vítám vás u tutoriálu, jak se správně stáhnout World of Tanks. Točím to zvlášť, takže nenatáčím už přes Audacity zvuk, jenom přes OBSko, takže bude to méně kvalitní, ale to je jedno. Otevřeme si internetový prohlížeč, kde si najdeme na stránku worldoftanks.eu, kterou budete mít dole v popisku. Tady dáme hra, stažení hry a tady si tu hru stáhneme pěkně. Se nám tady stáhne prostě instalátor, že jo, v pohoda. Stáhnete si to a potom se vám tam otevře takovýto nějaký klient. Já to tady budu pouze muset najít. World of Tanks. World of Tanks. Ne. Tak jenom chvíličku, počkejte tady. Já to tady opravdu nemám. Ne, budu muset jít na tu druhou plochu. Tak se vám otevře takovýto a začne se vám to tady pomalu stahovat, až se vám stáhne celá hra a budete to moct hrát. Ale samozřejmě musíte si založit svůj účet, který si založíte na wargaming.net. Tady tu budete mít taky dole v popisku. Tady máte všechny tři hry od nich. Tady dáte se akorát připojit se. Tady dáte e-mail, herní jméno, herní heslo, potvrzení hesla. Pokud máte kód pozvánky, což by měl být I love thanks, já vám ho dám i do popisku, vidíte 5K, takže by vám to mělo fungovat. A dávám to i do popisku, takže se tam akorát zhráte. A měli byste dostat nějaký bonusy, nějaký tank, myslím, a goldy. Takže jestli vám to nebude fungovat, tak se omlouvám, asi je to už nějaký využitý. Zjistil jsem to někdy nedávno, takže asi tak. A poslední máme tady ten prémiový obchod, kde se teda přihlásíte na ten svůj účet a můžete si tady koupit za reálné peníze různé tanky, tady si můžete vybrat buď to zlaťáky, za přes kreditku, přes SMSku, přes telefon, jsou tady různé varianty, tady za kolik korun dostane kolik zlaťáků, jo, různě. Potom tady máme prémiové účty, ty si můžete taky kupovat zvlášť, potom tady máme vozidla. A tady máme ty různé prémiové vozidla, ale nevyplatí se to kupovat takhle, ono se nejvíc vyplatí, když si dáte tady speciální, ale často bývají speciální nabídky, že třeba si koupíte tady tenhle sen tančík, budete tam mít 30 dní prémium, jedno místo v garáži a budete to mít slevněný, takže lepší je si tady počkat na ty speciální nabídky. Vidíte, tady máte levnější třeba tady tu mixáž 12,5 tisíce zlaťáků s 12 milionů 500 tisíc mé kreditama, že jo, tady toho se máte prostě jako kdyby levnější a různý nabídky, že jo. OK, takže doufám, že vám ten tutoriál trochu pomohl a můžeme se rovnou do toho vrhnout. World of Tanks je vlastně hra zadarmo, jak jsem říkal, free to play hra. Je to vlastně hra o tancích, kde prostě hrajete za různý tanky, taky si nějaký předvedeme, taky díky Mandarinovi za půjčení tam z toho účtu. A vlastně jsou tady různé linie, což znamená, že jsou tady různé prostě lehké tanky tady jsou, potom tady vlastně jsou střední tanky, a potom tady jsou stíhače tanků, potom tady jsou prostě ty střední tanky, těžké tanky a dělostřelectvo. Potom tady máme různé země, kde můžeme najít ty svoje oblíbené tanky, což je Německo, SSSR, což je Sovětský svaz, bývalý USA, Francie, Británie,
tohle to by měla být Čína, teď si nejsem jistý. Tohle to je Japonsko, tohle to je Čína, Japonsko. A potom tady přidali v novém updateu, což bylo někdy na začátku roku 2016, myslím, české tanky, což znamenalo tady ten prémiový tank. A potom už přidali celou tady tu línii, jsou to teda jenom střední tanky, ale měly by se přidávat potom i další. Vlastně máme tady dva druhy tanků typu, jako kdyby, a to jsou klasické tanky, které se můžeme vyzkoumat za hvězdy a potom koupit za peníze, nebo si můžeme koupit za zlaťáky, které si kupujeme za reálné peníze. Je to takový, že prostě založíte si účet a první věc, co můžete udělat, si hnedka třeba koupit tady za 12 500 zlaťáků neboli goldů. Tank samozřejmě v popisku budete mít prémiový obchod, kdyby náhodou někdo si chtěl zahrát tu hru a nechtěl by začínat takhle, tak si může koupit nějaký ten prémiový tank. Občas, jak vidíme, tak bývají různé minihry ve World of Tanks a občas to bývá na nějaký prostě výročí a takhle, třeba o Vánocích bývají takové kostičkové tanky, jako kdyby z Minecraftu. Teďka znám tomu, že měli myslím 5, 6, 7 let výročí, tak nám dali semka tento nádherný tančík, což je vlastně tank, co je jenom tady v tom výzkumu, tady v těch stromech, tady v Británii, a měl by to být tady nějaký ten medium, tady tenhle nějaký stěl z těch tří, myslím, ale přidali mu kola, takže je to takový, že prostě jezdíte, střílíte, ale my si ukážeme hru, protože ty tanky tam nejsou vždycky, tady tyhle ty prémiový, tak si ukážeme, no prémiový, tady tyhle ty minihry nejsou vždycky, tak si ukážeme hru s nějakým klasickým tankem a mohli bychom začít na nějakém nízkém týru, takže tenhle ten tank si necháme jako nakonec, takže první, co bychom mohli si vzít, by byla KV1, klasický ruský tank, je to asi nejlepší pětkový tank, co jsem zaznamenal, nejvíc se s ním dá vydělat, ale nejvíc, co se dá vydělat jako tady z těch tanků, co tady máme v garáži, tak je tady ta prémiová, pozor, prémiová, ano, je to prémiový tank, který stojí 1200 korun, což je 1200 samozřejmě, tak je velice dobrý, má hodně silný pancíř vlastně a má velice silné dělo, je celkem rychlý a s ním vyděláte v průměru 55 000 za bitvu, takže nejdřív si dáme bitvu tady s KV1, takže uvidíme se v bitvě. Dobrá dámy a pánové, jsme ve hře a takhle asi nějak vypadá klasická bitva, já se tady jenom teda zvětším minimapu, dělá se to vedle prostě ne escapeu, tomu prostě vymazávání, já nevím, jak se to jmenuje, prostě jak tam máte vedle té nuly, no, zvětšího zmenšuje, na to si už přijdete nějak sami, já si jenom teda slyším trochu zvuky, protože mě to neuvěřitelně řve, aha. Nevím proč, protože jsem to reinstaloval. Něco jako k té hře, ale zároveň i k tomu tanku, teda už, když ho máme. KV1 je teda sovětský tank, je velice silný na to, že je na 6. úrovni. Samozřejmě asi bude silnější tady to OX, který přidávali o Vánocích. Což je zase Čína, ale je to strašně silné a strašně pancířované. Takže už to překonává i KV1, ale v roce 2014, kdy jsem hrával nejvíce vlastně World of Tanks, tak jsem měl KV1 a s tou jsem vydělával nejvíce, co to šlo. V průměru 30-40 tisíc za bitvu, což je na pětkový tank velice dobré. Taky bych mohl zmínit to, že tanky jsou rozdělené na týry, což jsou jako kdyby prostě číslování, což je od prvního týru až do 10. týru. Samozřejmě první týrek nejspíš víte, tak je nejmenší a 10. je největší. Samozřejmě podle toho se taky dává pancíř, podle vlastně tady toho
toho týru, pancíř a dělo, síla děla. Máme tu ve World of Tanks, vlastně můžete pořídit různé vybavení do těch tanků, což jsou, jak vidíme, klasická munice, vylepšená munice, ještě lepší munice, tam jste. Tyhle ty dvě munice jsou prémiové, což do roku 2013 nebo 2012 byly pouze za goldy. Teď si je můžete koupit za peníze, což znamená, že jeden náboj stojí 4000, nebo aspoň tady těch z těch dvojkových, tady těch průbojných. Potom si tady můžete koupit různé lékárničky, sady oprav, hasičák, kde se to koupit i ve větších, ty to stojí 3000, ve slevě 1500, což je 1500. A ty velké stojí 10 000 všechny, což je velká sada, že vám to opraví všechno. Velká lékárnička prostě vylečí vám to všechny ty postavičky. Ten hasičák za těch 10 000 vlastně uhasí automaticky, třeba prostě někdo vás střelí, začnete hořet, tak jednou vás to jako kdyby, jednou vám to ubere život. A potom už to automaticky uhasí. Tady to musíte na to kliknout. Tady tahle malá vám opraví jenom jednu věc a tady ta malá lékárnička vám oživí jenom jednoho človíčka. Potom si můžete přidávat různé jako kdyby specifikace toho tanku, což je maskovací síť, kterou mám já tady. Maskovací síť je, že když budete chvilku stát, tak to bude zelené. Bude to zelené, to znamená, že když budete stát v keři, tak jste neviditelní. Potom tam mám, myslím, ještě neprůstřelnou plášť, což znamená, že máte o 25% silnější, o 10% silnější pancíř, nějak tak, už nevím. A potom nevím, co tam mám, myslím, binokuláry, když ty bych měl tady ve hře. Binokuláry jsou taková věc, že když stojíte někde v keři třeba, tak vidíte dál, což je taky super. A tak no. Potom tady, jak jsem ukazoval, jo, my jsme vyhráli. Tak to budu muset dát další hru. Takhle vypadá, když třeba vyhráte, kdybyste prohráli, tak tady máte, že prohrá, ale my jsme to vyhráli. Tady máte, kolik jste dostali peněz, samozřejmě, jako celkově. Kdy jste dostali zkušenosti, hvězd, tady váš tank, vaše jméno, kdy to bylo nahrané, tady mapa, jestli jste přežili, tady kredity a zkušenosti, tady jestli byste měli prémiový účet, který se dá zde taky zakoupit, také. Potom tady, kdybyste měli nějaké mise, které byly přidány, myslím, minulý rok, což je 2015. Potom tady, kdybyste někoho poškodili, zabili, nebo třeba i svého, což nesmíte svého a dostalo se za to penalizace. Potom tady máme záložku týmové skóre, co jsou různé výkony, kdo dal kolik prostě nastřílel, kolik komu ubral a takhle, komu prostě kolik dohromady ubral, třeba tady. Nějaký týpek nastřel 1125, takže dohromady nastřel 1125, potom tady XP, což jsou ty hvězdy, jména, tanky a podrobná zpráva, tady je to trochu zajímavější, tady máte, kolik jste doopravdy vydělali a kolik doopravdy jste dostali hvězd, tady máte různé prostě značení, to už si tady prostudujete sami, co tam všechno je a tady taky. Tak. A my bychom se mohli vrhnout do nějaké další bitvy, třeba s nějakým větším už týrem. A mohli bychom se vrhnout do hry s tímto tančíkem. Takže se uvidíme zase v bitvě. Takže jo, jsme v bitvě. A abych to vám to ještě dovysvětlil, co jsem chtěl říct v minulé bitvě, tak je to tady Townsend panel. Tady máte vlastně jméno. Tady máte jméno hráče, teda jméno hráče máte tady máte jméno tanku. Tady máte životy, počet svých životů, samozřejmě tady máte počet životů svých spojenců. Tady máte kolik jedete a tady je nová funkce, že vidíte kolik pojedete maximálně. Tady máte různé ty moduly, které si potom budete muset opravovat tady s těma malejma sedama, ale ty si musíte samozřejmě zase koupit, takže to tam ze začátku mít nebudete. Tady ty sady a to by bylo asi všechno samozřejmě.
nevysvětlil jsem ještě ovládání, jezdí se VASD, ale jestli se zaregistrujete, tak vám to prostě ukáže, že byste měli udělat výcvik a tam vám to celou tu hru vysvětlí, jak se hraje vlastně, jak se ovládá ten tank, takže vlastně, když si zaregistrujete účet, stáhnete si World of Tanks, tak byste měli si přihlásit, že na ten svůj účet a tam by vám mělo vyskočit, že jste nováček a že byste si měli projet výcvik, což vám ukáže, jak hejbat z věží, jak vlastně mířit, jak vlastně ovládat celkově ten tank, jak se střílí a tak dále. Není to vůbec složité, je to klasická hra, ale najdou se lidi, kteří třeba nehrajou hry a rádi by se prostě zrelaxovali u World of Tanks nebo u nějaké jináčí free-to-play hry. Samozřejmě nebuďte lakomci, do komentářů mi můžete napsat nějaký free-to-play hry, který vás baví a který si myslíte, že by byly dobrý, abych dal do téhle série. Bude to taková série, kterou budeme vytvářet v uvozovkách spolu. Protože jakože neznám moc těch her, co jsou free to play a jsou dobré. Třeba bych mohl potom udělat ještě od tady Wargamingu, bych mohl udělat ještě mají vlastně letadla a lodě, pokud by o to byl zájem, tak stačí napsat. Potom bych mohl udělat Team Fortress 2, to je taky dobrá free to play hra. Potom bych mohl udělat Heroes and Generals, ale to je budoucnost, záleží, jestli se vám tato série vůbec bude líbit, jestli je to dobrý nápad a jestli vlastně se prostě to nějak vydaří, protože věřím, že hodně z vás tyto free-to-play hry zná, ale tak kdyby neznal, tak aspoň na nějakou novou hru přijde, která by ho celkem mohla i bavit a myslím si, že to by bylo fajn. Protože hrát pořád jednu hru, to mám oskoušené, vyzkoušené, že není dobré, protože ta hra vás po chvilce přestane bavit. A když nemáte peníze na koupy nových her, které jsou celku v dnešní době předražené, tak si prostě zahrajte aspoň tyto dobré free-to-play hry. Tak a já tady mluvím o free-to-play hrách a vůbec se nesoustředím na hru. Samozřejmě jsou to jenom ukázkové bitvy, takže nebudu tady hrát nějak profesionálně. Taky jsem dlouho World of Tanks nehrál. Je to vlastně hra, kterou už se moc, dalo by se říct, nezajímám, ale přišel mě nápad, že jsem mohl udělat novou sérii, takže to byl prostě tady ten Zadax, a což znamená, že World of Tanks byla první hra, která mě napadla, kterou bych mohl vlastně okomentovat a ukázat vám, kteří ještě neznáte. Samozřejmě pokud hru znáte a prostě to video je vám k ničemu, tak si počkejte třeba na nějaké díly, kdy dejte si odběr a nezapomeňte si dát takovej ten, že by vám chodili upozornění, tady pán to chce utopit určitě, protože to takhle hrajou malý děcka. No a nezapomeňte si dát odběr, abyste byli upozorněni na nějaký nový free-to-play hry, nebo i celkově na moji novou tvorbu. Mohl bych dotočit Mirror's Edge, což znamená, že bychom mohli, já za kamerou dohraju tam, kde jsem byl, a proto jsem to hrál ještě jako kdyby offscreen za kamerou a to znamená, že jsem dál, takže teďka bych to mohl začít vlastně hrát odznova, prostě dojít si tam, kde jsem skončil v minulém partě, v minulém dílu a zahrát si to od tam. Mohli bychom Mirror's Edge dotočit, protože jsem zjistil, že vlastně ta série není vůbec složitá. Nejdřív jsem se zastavil, jak jsem to hrál, že jo, ten za kamerou, jak jsem říkal, tak jsem to chtěl zdát tu sérii, protože jsem zjistil, že bych se stejně dál nedostal a že prostě to nemá ani cenu. Potom jsem se díval na nějaké prostě rychlé projítí, nebo jak bych to řekl, prostě ne freerun, ale prostě speedrun, ano, speedrun. A zjistil jsem, že ta hra není vůbec složitá. No ano, takhle vidíte porážka, tady vidíte, že jsme byli zničeni a tady konečně vidíte, že jsme někoho poškodili, nebo
Tady máte vlastně napsáno, co to je detekce, což je, že jste toho člověka objevili na mapě a takhle. Pomohli jste zničení, tady, že jste prostě odrazili nějaké typy nábojů, což je he a hash. To jsou dva typy té goldové munice, což je talonstone, to je he a to je hash. Ne, tak to je APCR a to je he. To jsou samozřejmě určitě podle toho, který tank vás probije. Potom kritické poškození a nepřítel zničen. Tak, a já si myslím, že bychom si mohli dát ještě poslední bitvu a potom už bychom to mohli ukončit. Takže jdem na poslední bitvu. Dobrá, takže jsme v bitvě. A jak jste si všimli, tak jsem neřekl, neřekl jsem, že tady jedu s osmičkovým prémiovým tankem 112, což je velice dobrý čínský prémiový tank, o kterém jsem mluvil hnedka na začátku. Některé ty prémiové tanky mají vlastně takovou schopnost, třeba IS-6, která tady nejspíš není. Má prémiovou schopnost, že může jezdit pouze se stejným týrem, což je 8. A tady 112 má takovou prémiovou schopnost, že může jezdit pouze s devátým týrem, což znamená, že vlastně desátý týr ani nepotká, ani maximálně, kdybyste jeli s nějakým tankem, co tu prémiovou schopnost nemá a narušil by tu vaši, tak byste s desátým týrem mohli jet, ale je to velice malá šance, že jste jeli s desítkama. Asi tak. Takže mimochodem, jak jste si všimli, tak je tady hodně map, což je celku dobře. Na mobil, dám vám do popisu odkaz, na mobil je taková aplikace World of Tanks Assistant, kde si můžete projít všechny ty mapy, jejich velikosti, jejich popis, všechny ty tanky různě, tanky proti sobě, že kdybych dal třeba tady tu moji 112 proti tady té vedlejší IS-3, že kdo by byl silnější pancířem, kdo by byl silnější dělem a tak dále, jsou tam opravdu všechny tanky, je tam i kolik stojí hvězd, kolik stojí peněz. Tak a jak jsem teďka jel, tak jste si všimli takové vychytávky. To je vychytávka posádky, kterou jsem ještě teda neuvedl, což je docela blbé, když neuvedu posádku. Posádka má různé schopnosti, jak vidíte, tak se tady jdu opravit munici, abych nenabíjel tak dlouho. Když vám zasáhnou munici, tak nabíjíte dlouho. Když vám zasáhnou dělo, tak prostě máte malou přesnost. Když vám zasáhnou věž, pomalu otáčíte věží. Motor, pás, jedete pomalejš. Průzory vidíte na menší vzdálenosti. Vysílačka nevidíte tak daleko na minimapě. Benzín jedete, myslím, taky pomalejš. No ale co jsem chtěl říct, k té schopnosti těch posádek je, že si tam můžete prostě dát na posádku různé specifikace, což by znamenalo, třeba já tady mám na téhle posádce vyzkoumáno šestý smysl, což znamená, když vás někdo objeví, tak za 3 sekundy se vám objeví žárovečka, pokud máte teda mody, tak nějaký znak třeba, co si tam dáte. A to značí to, že vás prostě vidí, v podstatě vidí a ví, kde jste, ví, co jste a ví o vás prostě, dalo by se říct, tak jako kdyby. Tak a vůbec mi to nejde, abych řekl pravdu, asi se trochu stáhnu. Pancíř na věži je hodně slabý a tady dole museli by střílet mi tady semka a tady takhle do tého mantletu soráčkámo. Co nechtěl a jediná blbá věc na této hře je ta, že vlastně je to takový nepoměr tanků, že vlastně šestý týr může jít s osmým týrem, což je to, že prostě šestý týr, ten osmý týr opravdu neprobije, já s tím mám problém a to jsem osmý týr, takže vlastně to je jediná věc, kterou by mohli spravit v této hře, ale jinak je to perfektní hra. A jak jste si všimli, tak mě zničili a jdeme do garáže, tady máte to menu a můžeme jít zpět do garáže. A vlastně nemusíte ani čekat, než dohrajou. A tady pak mám kartu chaty. Vlastně tady si můžete přidávat své přátelé, tady si prostě napíšete jejich jméno.
No a tady je ta posádka, kterou si vlastně tady můžete různě vycvičit, tady mám tu žarovečku a myslím, že je to často jenom na tři, jako kdyby ty schopnosti, ale dá se to využít, takže tak. Ale já si opravdu myslím, že by to bylo všechno pro dnešní díl z naší nové série Zadax. Pokud se vám tato série, či tento díl líbil, nezapomeňte dát like. Pokud se vám líbí moje celková tvorba, nezapomeňte dát odběr. Pokud chcete být informováni o nových free-to-play hrách nebo o nové tvorbě, nezapomeňte dát opět odběr. A napsat nějaký pěkný komentář, či hru, kterou byste chtěli vidět v třetím díle, protože na druhý díl už mám nachystanou hru, což budou letadla od této stejné firmy, takže si myslím, že to bude velice dobrá hra a myslím si, že se o ní zabavíte jako u World of Tanks. Ale to by bylo opravdu všechno a mějte se, čau.